Karel Havlíček Borovský, král Lávra. Byl tě jednou jeden starý, dobrý král, ale je to dávno, taky od Čech dál, troje moře, devatery hory, dělí kraj ten od české komory, kde on panoval. Byl tě král irský, Lávra, povím zkrátka vám. A já o tom králi pěknou píseň znám. Nalej, stará čerstvého dočíše, a vy, kluci, poslouchejte tiše, já ji zaspívám. Posud krále Lávru chválí irský lid, nebyl ani tyran, nebyl taky žid, nenabíjel cizím svoji kasu, rekrutírkou nesužoval chasu, nedal chudé dřít. Jenom jednu slabost ten král dobrý měl: že jest na holiče tuze zanevřel. Dal se holit jenom jednou v roce, vlasy dlouhé, na krku široce nosil, jak roj včel. Horší ještě bylo, vždy na letnice, jak očistil holič královské líce, čekala jej podivná odplata. Nic na stříbře ale skrze kata, to šibenice. Divili se lidé, mrzela je dost na tom dobrém králi tato ukrutnost. Však co král chce, zdrávoť pro podané, tak po letech zvykli si irčané na tu podivnost. Jenom holičové zvyknout nemohli, na šibenici je špatné pohodlí, než co dělat. Nic jim nezbývalo leda trpět, nepěch bylo málo na rebelii. Každý rok, když táhlo již na letnice, sebral se bradýřský cech do radnice. Tam chudáci smutnělo smetali, komu padne holit bradu králi a šibenice. Padl los, ach padl, Letos kukulín bude holit krále, staré vdovy syn. Jak to stará vdova uslyšela, omdlévala ustrašená celá. Ach, můj kukulín! Již posloužil králi, již ho vede kat, ukrutnou odměnu za tu službu brát. Tu se matka skrze zástup tlačí, spěchá, co jí staré síly stačí, za zaň orodovat. Králi, pane králi, syn můj jedinej, pro boha tě prosím, slitování měj. Co si počnu já, ubohá vdova? Raději sama umřít jsem hotova, jen mi si nadej. Králi, milost, pane, máš to lidský cit? Nevinného hocha katem utratit? Muž můj padnul v službě tvého dvoru a ty chceš mou jedinkou podporu hanebně mi vzít? Jestliže ty králi dobré srdce máš, jistě každoročně jednou blázní váš. Pro nic za nic, pro královské vousy, kat člověka bez viny zardousí. To si otec náš? Král se na ty řeči velmi zastyděl, ale ještě více slitování měl, nezlobil se, vzdychnul jen hluboko, dobré srdce tisklo slzu v oko, zastavit velel. Všem se kázal vzdálit, jen sám kukulín povolán ku králi, bledý jako stín. Král tu sedí na klíně korunu. Přistup, synku, blíže jsem ke trůnu i pod baldachín. Přísahej, že smlčíš na věčné časy, co si na mé hlavě viděl pod vlasy. Pak se tobě neublíží v ničem a ty budeš mým dvorním holičem po všechny časy. Rád přísahal mladík a byl propuštěn, zvěstovati Marce, jak jest povýšen. Pak holíval obden krály líce a již žádný holič na letnice nebýval věšen. Těšili se lidé, že ten dobrý král jedinkou svou chybu vymluvit si dal. Více však než celý národ irský, počestný cech holičsko-bradířský, si to liboval. Stojí mladý holič v dvorském obroku, raduje se matka z toho pokroku, jasné hvězdy na fraku se třpití, zlaté porty vyšívané kvítí, břitva po boku. Než co platí hvězdy zlaté třepení, když srdéčko trápí ostré hryzení nevěvit nic po věčné časy, co vidívá na králi pod vlasy, vždy při holení. Husy štěbetají, tichá je labuť. Kdo chce tajnost a smlčet, holičem nebuď. Holičovi vědomosti škubou, než je poví přenáramně hubou. Jazyček je rtuť. Ach, můj milý synu, co tě sužuje? Vedne, nemáš stání, v noci pokoje. Býval svesel, vesel, teď tě líčko vadne. Mladé tělo den ode dne chřadne, pověz, co ti je. Má milá matičko, ach, pomoc žádná. Můj milý synáčku, moc zví, kdo se ptá. V černém lese bydlí poustevníček, ten má od všech lidských srdcí klíček, on ti radu dá. Pravil starý v lese. Dobře znám tvůj kříž, synku, ty si holič a tajemství víš, ty je nesmíš povědět žádnému, neulehčíš ale srdci svému, až to vyslovíš. Blíže u Vyklova na stoku dvou řek stojí dutá vrba, třetí lidský věk. Všeptej do ní v tiché noční době své tajemství a ulevíš v sobě. Jiný nemá mlék. Hned tu noc se holič z domu vypravil, zkusit, co mu starec v lese poradil, a našeptal do vrby hltavě co král Lávra skrývá na své hlavě, pak se uzdravil. Potom uzdravení prošel krátký čas. Tu král Lávra strojil hlučný dvorní kvas. Z celé země paničky a páni sjeli jsou se k tomu hodování na králův rozkaz. A pohodování velikánský sál, hladce voskovaný, Čekal již na bál. Ještě k tomu na tu dvorní švandu, nejslavnější karlovarskou bandu objednal si král. Po Češích je doma vždycky malý sled, ale všude jinde naplňují svět. Muzikanty, jezdce, harfenice, ouředníky, sirky ze Sušice najdeš všude hned. Táhli hudci k bálu, až pan Červíček silným kvapem ztratil z basy kolíček a když přišli k vyklovskému brodu, spozoroval tu svou velkou škodu na stoku dvou řek. Tam u duté vrby s basou smutně stál. Půjdu-li ho hledat, promeškáme bál. Uříz z vrby větev na kolíček? Co způsobí o tom pan Červíček nic se nenadál? způsobil tam s basou králi čistou věc. Jak na bále pustil po strunách smyčec, tužve basa až všechno přehluší. Král lávra má dlouhé oslí uši, král je ušatec. Král dal hned červíčka s basou vyhodit. Bylo však již pozdě basu pověsit a tajemství pro něž lazebníci umírali jsou na šibenici, rozešlo se v lid. Co nyní celý svět věděl od basy, nebylo nic platno skrývat pod vlasy. Tak král Lávra nosil po tom bálu svoje dlouhé uši bez futrálu po všechny časy. A po krátké době, když utich povyk, Líbil se před slidu dobrý panovník? Zdálo se jim, že ty dlouhé uši právě dobře ke koruně sluší. Velká věc je zvyk. Tu je konec písně. Zdrav buď Lávra král. Kukulín ho vždycky holil a stříhal, Nepto nikdy na najevo nevyšlo, jak tajemství až doba si přišlo a z basy na bál. Není každá vrba jako vyklovská, ani každá basa jak červíčkovská. A když je co na jazyku svrbí, našeptej to jen do staré vrby, ceruško drahá.